Teď je tady okolo doopravdy plno, všichni chcou vidět jeho výkon v druhém pokuse. A podívejte se, jak to tam sype. Úplně člověk zatajuje dech za něj. A je z toho 12,56! 12,56! Vynikající výkon od Alberta. Jakubovi věřím. Pokud někdy, tak teď. Tady je ticho jak v kostele. No, a je to vidět Vasilčenko s Kubou. A jdeme, Kubo! Kuba je kousíček před Vasilčenkem. A dál! Dále! Národní rekord 15:11. Je tam bílej praporek! Je to tak, 15:11. Jo, bude tam možná. A o něco lepší podání Plzeňského kraje, jak na druhém úseku. Plzeňský kraj má jakýsi skóre, večer střední kvaří zase na měsíci 55 Juventáři jsou boj vyrovnané šachety. Vypadá, že Plzeňský kraj 5 dostává se do vedení. Se budeme podívat, jak si doradí závodníci na posledním úseku. Malovarsko-Slezský kraj. A 55:19. No a to by znamená